Ahoj, zdraví Zazi. Píseň je jeden z nejlepších lidských vynálezů. Může ti zlepšit náladu, motivovat, udělat atmosféru. A taky můžeš svoji vlastní písničku napsat, vyrobit a dát do světa. Tohle je jediný kanál v češtině, který tě to naučí. Od začátku až do konce. Začalo to celý tak, že mě Bára oslovila na mém Instagramu, jestli bych jí v GarageBandu nenaučil. GarageBand má totiž jednu velkou výhodu. Je zdarma na všech zařízeních od Apple a je česky. V tomhle seriálu si písničku představujeme jako lidskou bytost. A my už jsme doslova stvořili živého člověka. Z masa, kostí, řádně osvaleného. Minule jsme si trochu hráli s kompresorem a zjistili jsme, že místy je to pěkný syčák. Takže dneska budeme syčáka krotit, protože de-esser není standardně v GarageBandu. Našel jsem jeho free verzi na netu. Link s instalací máš pod videem. Do komentů nám pak napiš, jak ti to s de-esserem jde. Hlavně ale nezapomeň, že existuje tlačítko odebírat. Můžu ti garantovat, že na tomhle kanále bude jen super matroš a žádný Všechno jich mání, tak co ti brání vzít si na kolenou si zuby svý brousíš dál. Dělí tě míle od vlka bílé rouše. Tvoje svědomí nutí, abys jen utíkal. Pak tady máš noise gate, jo. Noise gate je šumová brána, volně přeloženo. Když máš třeba přeslichy ze sluchátek, tak pokud ten zvuk nebude určitým způsobem hlasitý, tak ten procesor ho zase stlumí. Jo, takže třeba tady nějaká pauze, kde nespíváš, tady v té mezihře a nic neslyšíš, protože tam je ten noise gate. Když ho vypnu, šumy. Jo, jsou tam slyšet šumy nějaký takýhle, tak když to zapnu. Dobře. Jo? Ticho. A dokud nezačne zpívat, tak on Jasně. to prostě nepustí. Takže zase, když to člověk přežene, tak pak to začne krást i užitečný signál. To znamená, kdybych tam dal vyšší hodnoty, tak to nepustí, teď to nepustí vůbec nic, což není dobrý a teď půjdu takhle dolů. Vzít si Aha, okay. na kolenou. Udělá to místo na kolenou, to dělá a kolenou. Jo, takže trošku s tím člověk... A v případě, že ti to krade signál, který ty nechceš. Všechno jich mání, tak co ti brání vzít si. Tohle je super. Tohle je jo. Tady je blbý to, že když tam dáš ten šum a pak to zkomprimuješ, tak ti to sníží rozdíl mezi tím nízkým prahem a tím vysokým prahem. Takže tam pak bude slyšet díky tomu kompresoru úplně všechno. Takže tímhletím odfiltruješ to, co slyšet vůbec nechceš. Jo. No a pak, když už není zbytí, tak to musíš vystřihávat, což já ještě budu dělat, vystřihám ty věci, kde nespíváš. No a potom ještě ti ukážu poslední dynamický procesor, protože tohle to je dynamický, tohle to je dynamický, tohle to je dynamický. Ty dynamický procáky dělají to, že ti pracují s hlasitostí. Tenhle ten snižuje, co je potichu, tenhle ten snižuje, co je nahlas a tenhle ten jsem stáhnul z internetu zadarmo, protože ty pluginy, které tam máš, tak jsou zadáčo. No ale není tam žádný de-esser, jsem koukal. De-esser dělá to, že ti snižuje sykavky. Výborně. No, a jde o to, že sykavky jsou takhle tichý a když ty zaspíváš tady třeba, když zaspíváš vokál, jo, tak ten je prostě nějak hlasitý a sykavka je takhle potichá. A v momentě, kdy to zkomprimuješ, tak ti to zkomprimuje ten vokál a ty sykavky jsou oproti tomu najednou víc. Jakože přesně, relativně víc. No a takže ty je musíš dát zase do hajzlu. Když ten de-esser jako vypnu, Všechno jich mání, tak co ti brání vzít si. jo, takže to je přesně ono, když ho zapnu, Všechno jich mání, tak co ti brání vzít si. jo, a tenhle ten je zadarmo, ten se instaluje úplně jako jednoduše, že si to stáhnete, vezmete tu věc, která má příponu komponent a skopírujete ji, přesně, jenom ji přetáhneš do knihovna, tady by mělo jít audio a tady by měly být plugins, components a tady on bude. To je on. Tak jenom ho tam skopíruješ, zavřeš GarageBand, zrestartuješ počítač, otevřeš GarageBand. Tak to je úplně jednoduchý. To je úplně jednoduchý, ale ono to je jako, víš co, ono to je jednoduchý, skopíruješ, zrestartuješ. Tam jako na tom nic není. No a pak tenhle ten plugin se ti ukáže, protože ho vyrábí firma Audio Units a to je ona, Air Windows, to je on.
se tam objeví navíc, do té doby tam nebyl a není. Díky tomu, že jsem si koupil Logic, tak už je tady i DSR z Logicu, ale ten tam člověk, který nemá Logic, mít nebude, takže vám ho nebudu tady nikomu nabízet. Co je blbý na tomhle DSRu? Že má totálně neintuitivní ovládání, ale totálně. Takže asi je nejlepší prostě si tady s tím hejbat do té doby, dokud ty sykavky jako nezmizej, ale nebo nezmizej, ale dokud se neredukují. Každopádně, čemu rozumím? Intenzita toho, jak ty sykavky dá do háje, potom o kolik to má dát do háje, jestli to má dát, jako, protože takhle to znamená, že každou sykavku ti stumí o takovou hodnotu. To už se dostáváme plavmo k tomu, kde ty tvoje sykavky jsou. Ty tvoje sykavky jsou, tady to bude krásně vidět. Všechno je k mání, tak co ti brání? To je ona, tak co ti brání, tadyhle ti vyskočí. Všechno je k mání, tak co ti brání vzít si? Tadyhle, to je tvoje oblast sykavek, jo. To znamená, ty, kdyby si měla DSR, kde by byly normální čísla pro lidi, tak si tam nastavíš, že to chceš mezi 8 až 10 kHz, že tam bys měla mít napsáno, že to jsou kHz a co napsaný? Jo, je tady 5K, 10K. No, takže ty mezi 8K až 10K si nastavíš DSR a on ti to bude prostě stahovat. Teď, když to zapnul, tak tam těch sykavek tolik nebude. Všechno je k mání, tak co ti brání vzít? Jo, takže... Aleluja! Dneska z té písničky moc nebylo, co? Jestli se ti líbí, stáhni si ji na Spotify a poslouchej ji s kámošema. Autor Tomáš Dvořák bude nadšen. Link je v popisku videa. A cože bude příští pondělí? Budeme řešit prostory a také něco provedeme na Masteru. Teď si stáhni celý projekt v GarageBandu, ať zjistíš, co jsme v aranži a mixu schovali za poklady. Odebírej kanál a napiš, jak ti to v GarageBandu jde. A co se chceš dozvědět. Čau.